Dneska jsme se tady sešli při druhém ročníku benefičního koncertu na podporu Klokánku. Chtěli bychom děti dostat na opravdovou sáňkovačku, takovou tu hezkou zimu v té přírodě, takže na ty hory. Děti trénovali pilně, dali dohromady krásné 4 koledy, které tady přednesli, a myslím si, že je to takový pro ně výjimečný okamžik. Jednou se ta pozornost směřuje na ně a patří jim a oni si to zaslouží. Jak to vzniklo, tak za to vděčíme panu Kolaříkovi a jeho kapele Garage Band, která to zaštiťuje a celé dojednává. Proč projekt Klokánek? Protože je to v Líšni a já v Líšni bydlím už 26 let, jsem vlastně tady od narození. A proto jsme se rozhodli podpořit lokální instituci a zrovna dneska živým přenosu, tak to byla autenticita těch svrčků, ta souhra kapely a těch malých děcek. Prostě jsme hráli tak, jak jsme to cítili, ale ti děcka byli tak kouzelní a že se jim to tak krásně povedlo, že neschledali jsme tam zkrátka žádnou chybu. Pomáhat Klokánku může opravdu každý, žádná pomoc není malá a každé si velmi vážíme. Nemusí to být vždycky finanční pomoc, kterou potřebujeme. Často se na nás obracejí dobrovolníci, kteří nám mohou pomoci i svou fyzickou prací. Mohou nás podpořit lidé prostě čímkoliv, co umí. Jo, můžou věnovat svůj čas a proměnit ho do něčeho, do nějakého zajímavého projektu, který ve spolupráci s našimi dětmi dokážeme. Že nás opravdu vzala pod svá křídla, jsme tady 12 let, moc si toho vážíme a doufáme, že tady v Líšni ještě dlouho budeme moct říkat, že jsme tady doma.